Takže čau lidi, dneska si ukážu tutoriál, jak opravit kleště, pokud se vám takhle zaseknou. Pokud máte ty jako já, tak to bude trošku těžší, protože u normálních prostě proto tady se tohle ohýbá. Ale to nevadí, takže jako první se pokuste kleště normálně rozevřít, což u těchto nepůjde, protože se to bude nahoru. Ukážu. Jak vidíte, ono se to takhle to. A když toto nefunguje, tak se pokuste kleště normálně jako to. Takže pokud to i tak nepůjde nějak prostě i to, tak vemte šroubovat, já mám v tomhle případě tenhle, zastrčte ho do té díry. Teď chvilku počkat. Snažte se ho prostě zastrčit. A potom položte toto a prostě pažte na jednu stranu, dokud se vám nestane tohle. A to je všechno, takže čau.